Modelovou rodinu, 2 deti, z toho jedno ve školkovém věku, jeden z rodičů na rodičovské dovolené a druhý s průměrným příjmem kolem 43 000 hrubého měsíčně, konsolidační balíček připraví podle propočtu hlavního ekonoma společnosti Cyrus Víta Hradila zhruba o 2000 korun měsíčně. Informoval i rozhlas. Stop škodlivé asociální Fialovej vláde. Pravdepodobne nejvíce jí zasáhne zrušení školkovného, zároveň přenesení poplatku na obnoviteľné zdroje energie zpátky na účet domácností a vydelávajícího partnera se dotkne i zavedení nemocenského pojištění. Celkem může v modelovém příkladu takováto rodina přijít za rok zhruba o 22 000 korun, vypočítává Hradil. Minerálky a kojenecké vody vláda přeřadila dokonce do základní 21% sazby. To by mohlo podle prezidentky potravinářské komory Dany Večeřové dopadnout na rodiny s malými dětmi. Pro mladé rodiny, které musí kupovat pro děti kojeneckou vodu, protože z ní musí připravovat náhradní mléčnou stravu nebo ji používají na vaření, to určitě není dobrý signál, upozorňuje. Domácnosti od příštího roku opět čeká úhrada poplatku za obnovitelné zdroje energie, ale i za teplo a teplou vodu, na které stát teplárnám nepřispěje.